Já vám představuji Davide Arsta ze Samsungu. Vítej, Davide. Ahoj, dobrý den. Takže já se zeptám Omnia 7, kdy bude v České republice a za kolik? Tak, náš nový model Samsung Omnia 7 bude v České republice k dispozici během měsíce listopadu u společnosti T-Mobile, a to za cenu 14 599 korun českých. A bude to jenom u T-Mobile nebo i někde jinde? Do konce roku plánujeme uvést tento model pouze čistě a pouze u konkrétně tohoto operátora. Tak Microsoft poměrně striktně omezuje konstrukci těch telefonů pro Windows Phone 7. Jaký je tam prostor pro nějakou tu invenci toho výrobce a v čem jste lepší než konkurence právě? To máš naprostou pravdu, nicméně Samsung patří mezi největší inovátory, technologické inovátory telekomunikačního trhu. To znamená, můžeme si do telefonu dovolit implementovat i takové technologie, které ostatní výrobci nejsou schopni nabídnout. V tomto případě se jedná o čtyřpalcový Super AMOLED display, který koncovému uživateli nabídne, nebojím se říct, nejlepší možnosti zobrazení multimédií a vlastně veškerých funkcionalit telefonu, ať už se jedná o pozorovací úhly, nebo případně i o až 20% delší výdrž telefonu na baterii. Tak na rozdíl od konkurence startujete s jediným modelem, takže kdy budou další a co budou umět? Kdy bude třeba s QWERTY klávesnicí telefon? Ohledně dalších modelů se v současné době bohužel nemůžu vyslovovat, každopádně se určitě máte na co těšit a doufám, že vás s nimi brzy seznámíme. Děkuji za povídání.